Radio Kiss. Brněnské echo. Dnešní díl začneme pohledem na úterní zasedání zastupitelů města Brna. Co zásadního bylo schváleno, to nám řekl primátor Petr Vokřál. Tak tím nejdůležitějším bodem dnešního zastupitelstva, alespoň pro mě, bylo rozhodnutí o nákupu společnosti, která drží projekt na realizaci centrálního domu magistrátních služeb, který do budoucna by měl být zázemím pro všech 8 lokalizací úřadu po městě Brně. To znamená, Brňák si bude moci vyřídit všechno na jednom místě. Bude to na Malinovském náměstí za dnešní budovou magistrátu a věřím tomu, že do 3-4 let ta budova bude vybudována, včetně adekvátního počtu parkovacích míst pod touto budovou. Další zajímavý bod se týkal plánu udržitelné mobility města, kde byla schválena návrhová část. A já jsem za to velmi rád, protože je tam řada věcí, které zase město Brno z hlediska mobility posune směrem dopředu a zároveň nám to do budoucna umožní čerpat i finanční podporu ze strany Evropské unie na řadu projektů. A zastupitelé také schvalovali body týkající se sportu. Jedna je memorandum s Jihomoravským krajem na podporu atletické haly. Já jsem rád a chtěl bych poděkovat za to, že Jihomoravský kraj podpoří budování tohoto sportovního zázemí pro atlety. A když už jsme u sportu, tak bych zmínil ještě Centrum sportovních nadějí, kdy město formou neinvestičních dotací podporuje talentované sportovce tak, aby se mohli opravdu soustředit na to, co je jim nejbližší, a to je jejich sportovní výkon. Stojíte o to, aby vaše dítě dělalo nějaký sport, ale nemůžete se rozhodnout, který by to měl být. Pak spolu s dětmi vyražte tuto sobotu na Kraví horu, kde se bude od 9 do 18 hodin konat den náboru. Co to znamená, to nám vysvětlí Štěpán Vrubl, vedoucí střediska aktivita sportu ze společnosti Stares Sport Brno. Jedná se o prezentaci jednotlivých sportovních klubů, jednak u Víních a jednak i mimo Víních města Brna. Jde v podstatě o to, aby rodiče si s dětma vyzkoušeli všechny druhy sportu a vybrali si, co by se jim líbilo a kde by se mohli v dalším kalendářním roce zapojit. Na vyzkoušení budou například baseball, rugby, hokej, plavání a spoustu dalších sportů. Jejich přehled najdete na webu dennaboru.cz. A v sobotu i v neděli můžete navštívit i hrad Špilberg, kde se bude konat akce Špilberg žije. Největší tradiční akce Muzea města Brna vám už po šesté otevře celý hrad, který vás navíc letos naladí na atmosféru první republiky, protože právě letos si připomínáme 100 let od vzniku Československa. Jaký nás čeká program, prozradil mluvčí Muzea města Brna Michael Kalábek. Zapojíte se do hry Případ legionářské čepice. Jejich stanoviště vás provedou po celém hradě. Zažijete všechna úskalí detektivního pátrání a díky tomu odhalíte příběh skutečného legionáře. A dále zamáváte třeba prezidentu Masarykovi, potkáte hradní posádku i četníky a prohlédnete si nádhernou módu první republiky. Chystáme i divadla pro malé i velké nebo soutěže pro děti. Nebude chybět ani občerstvení. Můžete posadit třeba v hospůdce nebo si dát zmrzlinu od Božského kopečku. K tomu všemu vám bude hrát třeba flašnetář, kapela Nešlapeto a další. A nebo byste se chtěli vydat po stopách brněnských pivovarů? Můžete tuto sobotu od 15 hodin v rámci tématické procházky. Co při ní zažijete, popisuje Adéla Nováková, tisková mluvčí Turistického informačního centra. Během této procházky vám průvodce nabídne pohled na dějiny brněnského pivovarnictví od středověku po současnost. Procházka začíná na Petrově, kde je historický náhrobek sladovníka. Poté obejdete bývalý městský pivovar na Schillingerově náměstí, kde nahlídnete do historickou spilku. Odtud budete pokračovat kolem Visty Sládka Poupěte na Pekerskou, kde je historický velkopivovar, a dále na Mendlovo náměstí, na kterém si vyslechnete výklad o klášterním pivovaru a starobrnu. Za 2 hodiny projdete 7 míst spojených s dějinami pivovarnictví. Trasa bude končena u pivovaru Starobrno na Mendlově náměstí, kde bude probíhat tradiční den Starobrna. Vstupenky na procházku můžete zakoupit online na www.ticbrno.cz. První zářijové echo je u konce. Na to druhé si musíte zase týden počkat. Budu se těšit na slyšenou ve čtvrtek odpoledne. Radio Kiss. Brněnské echo.